Zdravím Josefa Středulu, předsedu Českomoravské konfederace odborových svazů. Pěkný den. Dobrý den vám i televizním divákům. Pane předsedo, můžete na úvod říct, s čím na to jednání jdete? Samozřejmě těch věcí je více a není to jenom konstatování, zda je něco dobrého nebo špatného, ale budeme určitě rozebírat státní rozpočet v několika věcech. Ta první věc je, že vítáme, že vláda se rozhodla skutečně podpořit hospodářský růst, dále, že také navyšuje dávky například v oblasti důchodů pro rodiny s dětmi, že bude řešit otázku sazeb za některé důležité věci, třeba pro rodiny s dětmi, ale také přicházíme s určitými požadavky, které se pochopitelně týkají například otázky platu v rozpočtové a příspěvkové sféře. Na straně druhé ale také musím říct, že jsme nervózní z vývoje v rozpočtu a ono se to odráží i v našem předpokladu růstu hospodářství pro rok 2015, protože v této chvíli si myslíme, že tam není zohledněno ani v predikci, kterou dávala Česká národní banka, ty jevy, které se dějí, ať už to na západ nebo na východ od České republiky, to znamená, ať už to sankce Evropské unie a Ruska, tak stejně situace v eurozóně. Takže tam vidíme poměrně velkou nervozitu a ten náš odhad hospodářského růstu pro rok 15 je kolem 2% HDP. Co se týká těch věcí, jak vypadá právě ty body pro hospodářský růst, tak z našeho pohledu si myslíme, že by měla vláda udělat samozřejmě ještě více pro to, aby se ty prorůstové impulzy projevily, protože například otázka vodních cest není stále dořešená a financování možností vodní dopravy není stále vyřešená ještě otázka toho, abychom mohli stavět dálnice a ty typy staveb liniového typu. Takže myslím si, že ta diskuze dneska bude velmi zajímavá. No a samozřejmě nemohu nezmínit to, že máme momentálně stále rozpor se zaměstnavateli ve věci zavedení kurzarbeitu a za jakých to bude podmínek pro zaměstnance, potažmo pro zaměstnavatele. Vy jste hned v úvodu mluvil o tom, že máte nějaké další požadavky na růst platů. Přitom návrh rozpočtu počítá s růstem platů hasičů, učitelů, policistů, úředníků celkem asi o 3,5%. Ty vaše požadavky jsou vyšší, nebo v čem se to liší od toho návrhu? Nám samozřejmě se nejednalo už od samotného počátku v uvozovkách jen o růst platu, jak jste řekla teď z toho čísla. Tady se taky jedná o nápravu platových tabulek a to je důležité, protože pokud se tak nestane, tak se může stát, že někteří zaměstnanci žádný nárůst ani neuvidí. A nebudou to ti, kteří jsou poctivě pracující, ale mohou to ten nárůst neuvidí právě ti, co dobře pracují a ti, co tam jsou třeba politicky dosazení do státní správy, tak ti budou pořád ještě v pohodě, protože vlastně ten důvod, který my chceme odstranit, je, aby se právě těmto typů politických prominentů nemohli dávat smluvní mzdy, tak jak se to dávalo od roku 2011. O tom budete dnes nějakým způsobem, nebo respektive jaký bude váš požadavek dnes na jednání v tomto smyslu? Náš požadavek bude jednoznačný změnit nařízení vlády tak, aby taková možnost vůbec nepřicházela v úvahu, aby se vývoj platu nastavoval tak, jak ty pravidla byly nastaveny, to znamená podle odbornosti, podle kvalifikačního zařazení a nikoli podle politické angažovanosti, či kdo toho člověka dosadil a jaký plat umělý mu tam nasadil díky možnosti určení smluvní mzdy. Obecně, jak jste spokojení s komunikací ze strany vlády, s frekvencí těch jednání vzájemných a s přístupem k vašim námitkám, připomínkám? Můžu říct, že jak my, tak zaměstnavatelé se na postup vlády v oblasti sociálního dialogu v současné době díváme velmi pozitivně. Nikdy se nestalo, že by frekvence jednání byla taková, jaká je dneska. My se v podstatě scházíme už v některých chvílích i častěji, než je to jednou za měsíc. Také způsob komunikace, kdy jak představitelé vlády, tak představitelé zaměstnavatelů a my jsme bráni naroveň postavení v tom slova smyslu, že ty věci, které se nás týkají, tak jsou s náma velmi podrobně, velmi dobře komunikovány. Už není to, že by nás někdo z titulu politického pohledu odstraňoval při připomínkovém řízení. Ty naše připomínky se berou velmi, velmi vážně a nikdy se nestává, že by někdo to s námi nediskutoval. A pokud se tak stane, tak se velmi rychle zjistí příčina, kde se tak stalo a okamžitě následuje náprava. Ale není to zase tak, že by odbory nebo zaměstnavatele diktovali, co má vláda dělat. Vláda je v tomto velmi sebevědomá, ale zase na straně druhé je ráda, pokud ty připomínky, které sociální partneři dávají, jsou na odborné úrovni a dosud se nestalo, že bychom měli jakýkoliv politický požadavek, vždycky to byly požadavky, které jsou opřeny o velmi silnou argumentaci. Říkáte, že odbory nediktují, přesto vláda vlastně navzdory domluvě právě na tripartitě se rozhodla zvýšit minimální mzdu o 700 místo dohodnutých 500 korun měsíčně.
Jak si to vysvětlit? Ano, ale je nutno říct, že kdyby to bylo tak, že se vždycky shodneme na minimálním mzdě nebo najdeme kompromis i v těch uplynulých 8 letech zpátky, tak bychom dneska vůbec tuto situaci nemuseli řešit a mohli jsme se bavit o úplně jiné minimálně mzdě. Tehdy to platilo tak, že ať už odboji říkali cokoliv, tak celých těch 7 let velmi ostentativně nám bylo dáváno najevo, že o náš názor nikdo nestojí, že se s náma nehodlají vůbec bavit. No a máme tady dneska situaci, kde je minimální mzda hluboko pod sociálními dávkami a lidem se vyplácí v této době spíš být na sociální dávka než pracovat. A to si myslím, že v žádném případě si žádný slušný občan nepřeje. Každý by rád práci slušně zaplacenou a minimální mzda je důležitým předpokladem pro to, aby právě výše mezd a výše platu byla úplně odlišná a byla motivující pro práci. Takže z toho důvodu my to vítáme a je známo, že my jsme se shodli se zaměstnavateli na nárůstu o 500 korun a vláda se rozhodla ještě navýšit do dalších 200. To nebyl požadavek ani odborů původní, ani požadavek zaměstnavatelů, ale je nutno vzít potaz to, že vláda má ve svém programovém prohlášení přiblížit k výši minimální mzdy poměru 40% k průměrné mzdě. A to je dlouhodobý požadavek i odboru, takže my samozřejmě z tohoto pohledu to vítáme. Říká Josef Středula, předseda Českomoravské konfederace odborových svazů. Já vám děkuji za komentář. Já vám také a hezký den. Naschranou.